Takio. Takže dnes bychom měli mluvit o tom lidském sdružování, o tom, jak vypadají lidské skupiny. Ale než se k tomu dostaneme, tak se ještě vrátím k tomu, o čem jsme mluvili minule, totiž o té fyzické, anatomické a fyziologické stránce člověka. Ona, jak si, že když člověk přemýšlí, tak si ani nevšimne, že nějakou fyzickou stránku má, dokud nedostane hlad, nebo mu nespadne hlava, nebo neusne. Ale je důležité, když chceme o člověku přemýšlet, tak je důležité si tohle jako výrazně připomenout. Předně to, že také člověk významně souvisí se vším živým. Člověk má spoustu věcí společných s tou živočišnou říší a vůbec tedy s tou organickou přírodou. Že jsme, jaksi ta, i ty naše schopnosti intelektuální a duševní nějak souvisejí s tou biologickou výbavou, jak se ukazuje na tom, na jejich všelijakých omezeních. Právě jsem zmínil ten případ, kdy člověk usne a najednou jaksi není sám sebou, že najednou přestane být pánem tvorstva, ale je na tom podobně jako každý jiný živočich, když spí. Že s tou fyzickou stránkou člověka souvisí to, že náš život je něco velmi prekérního, že jsme závislí na všem možném, na prostředí, na potravě, na energii, na světle a tak dále a tak dále. Že ten náš život je zranitelný, což ho stále jak si formuje. My si to tak úplně neuvědomujeme často. A přece kamkoliv se kolem sebe podíváte, tak vidíte, jak se stále staráme o to, abychom nějak tu svoji zranitelnost, abychom ji bránili, nebo abychom ta ohrožení životní pořád jak si omezovali. A že lidský život je vždycky jaksi v pozadí, je vždycky ta to jakési nejasné vědomí, tušení, že ten život je konečný a že je na konci stojí smrt. K tomu, k té fyzické stránce patří i takové věci, jako je lidská časovost. Ty čistě duchovní záležitosti zpravidla časové nejsou. Vezměme třeba matematiku, která je opravdu časová. Není matematické objekty, nestárnou, nepodléhají žádným a v celku moc nepodléhají ani nějakým módám nebo něčemu takovému. A přitom byly vždycky pro lidi takovým jako paradigmatem toho duchovního. Takže právě ten fakt té časovosti také souvisí s tím, že máme svou fyzickou stránku. Dneska je poměrně hodně v modě mluvit o tělesnosti. Nic proti tomu, jenomže jak si to, o co jde, není otázka nějakého těla. Nýbrž je otázka fyzické stránky člověka. Tělo samo o sobě toho mnoho nezmůže. Jedná se o živé tělo, o živého člověka, který má svoji tělesnou stránku. No a samozřejmě také konec konců všechny mezilidské vztahy jsou zprostředkovány touhle fyzickou stránkou člověka. Když mluvíme, používáme akustické signály, modulujeme proud vzduchu, když se na sebe díváme, zprostředkujeme ten kontakt tváří, vzhledem, gesty, tím, jak se na sebe tváříme, co
vůči sobě děláme a tak dále. Takže i v té komunikaci jsme vlastně závislí na té své fyzické stránce. Když to, co si myslíme, to, co se děje v naší mysli, to je těm druhým lidem samozřejmě z definice nepřístupné. Ku podivu, že tam patří i sny. Sen je také těm druhým lidem nepřístupný, musí se jim vyprávět v děle. Takže ta fyzická stránka nás bude tady provázet pořád a neměli bychom propadat té iluzi, že jako kdyby člověk byl prostě něco nehmotného. Na druhé straně už jsem naznačil, že ta fyzická stránka je nosičem všech komunikací, že v ní se odehrává to, co se týká našich mezilidských vztahů, ať už se to odehrává jenom jako vnímání, tím, že něco vidíme, slyšíme a tak dále, anebo že sami v těch vztazích s druhými lidmi nějak vystupujeme, něco dáváme najevo, něco prosazujeme a tak dále. A tak je to ta odkázanost na společenství, která, jak jsme viděli minule, souvisí s lidskou nehotovostí. S tím, že člověk se přichází na svět vlastně velmi nedodělaný, jako jakýsi polotovar, který vlastně není schopen se o sebe postarat. Viděli, že ve srovnání s jinými živočichy jeden z takových těch zásadních velkých rozdílů je právě v tomhletom té míře nehotovosti, v jaké se člověk rodí. Kdyby mělo dítě dosáhnout při porodu takové míry vývoje, jako mají třeba jiní savci, kůň nebo osel, tak by ho maminka musela nosit 2 roky a vůbec by ho nemohla porodit, protože by byl tak velký, že by to prostě nešlo. Takže člověk se rodí skutečně velmi nehotový a to právě proto, že se má přizpůsobovat těm proměnlivým poměrům své společnosti. Dnes je v celku jaksi konsenzus odborníků v tom, že tenhle předčasný porod není nějaká nahodilost, ale že znamená, že má ten, že ta jeho jaksi, řekněme, evoluční výhoda spočívá v tom, že dítě je vystaveno tomu společenskému vlivu velmi brzy. Už tedy ve velmi raném stádiu vývoje, kdy jednak ty schopnosti, ta schopnost se něco naučit je velmi živá a jednak je to právě to, co to dítě nejvíc potřebuje v tom raném stádiu. No a tak je právě tahle ta nehotovost, je, kde se dalo říct, jakýmsi předpokladem lidské kultury. Lidská kultura nevzniká jako nějaký luxus nebo nějaká fantazie, ale jako holá nutnost. Člověk, aby mohl se uživit a obstát ve světě, tak prostě nutně potřebuje to, co se musí teprve naučit. To, s čím se narodí, mu nestačí. A naopak to, že se rodí takhle brzo, znamená, že ty jeho jaksi vrozené schopnosti, řekněme instinkty a tak dále, jsou hodně plastické, neurčité, široké a dokáží se velmi dobře přizpůsobit velmi různým životním podmínkám. Už jsme tady o tom mluvili, že člověk je po všech stránkách jakýsi univerzalista, že když vezmete jakoukoliv jednotlivou schopnost, třeba smyslovou, vnímací nebo
pohybovou nebo tak, tak vždycky se najde nějaký živočich, který je v tom lepší. Jsou živočichové, kteří rychleji běhají, rychleji plavou, lépe vidí, lépe slyší, lépe čichají a tak dále. Ale když se vezmou všechny dohromady, tak je člověk jaksi mistr světa. A to, a právě proto, že jaksi celkový ten design člověka je právě ten univerzální, přizpůsobivý, který se vždycky musí, a to v každém jednotlivém organismu, se musí spoustu věcí naučit. Uvědomte si prosím, že na rozdíl od toho, co přebíráme biologickou dědičností a co tedy přebíráme, jaksi, aniž bychom o tom věděli, tak všechny ty kulturní věci si každý člověk musí vytvořit jaksi z ničeho, z čistého stolu. Tam dnes se soudí, že se rodíme s jakousi třeba schopností nebo způsobilostí naučit se řeči. Je ta Chomského hypotéza o language acquisition device, americký lingvista Noam Chomsky vyslovil takovou hypotézu, že člověk má v mozku jakýsi organismus, jakýsi orgán, který se umí naučit řeč. A to tomu teda říká language acquisition device, to zařízení na pro získávání jazyka. A to je docela dobře možné, sice nikdo neumí říct, kde to tam je, nedá se říct, je to tenhle ten kousek šedé kůry nebo jeden tenhle ten kousek nějaké tkáně, ale ta hypotéza je docela plauzibilní, že něco takového skutečně, s něčím takovým se skutečně rodíme, ale nic víc. A tedy to malé dítě je stejně schopné se naučit jakýkoliv jazyk. Malé dítě, když už jsme u toho získávání jazyka, malé děti mají vlastně velmi široký repertoár zvuků, které jsou schopni vydávat. A jedna z jejich prvních úkolů je, jak si zbavit se těch, které se v daném jazyce nepoužívají. Jo, takže každá kultura, každý jazyk si vytvoří svoji fonetiku těch jaksi platných zvuků a ty ostatní se děti musí odnaučit, ačkoliv je umějí. No, takže se, no tak všichni se ještě možná pamatujete, jak vás doma odnaučili mlaskat. Jsou jazyky, jazykové skupiny, které mlaskání považují za hlásku, kde se v jazyce používá mlaskání jako hláska. V našich jazycích se nepoužívá, naopak se ho musí děti odnaučit. Jsou jazyky, jo, asi jste slyšeli možná, že třeba japonština nerozlišuje likvidní hlásky, tedy L a R. A japonskému uchu L a R zní jako totéž. Takhle se to dítě začíná přizpůsobovat tomu prostředí, do kterého se narodilo, že si ho začíná si všímat, které zvuky se tady vyskytují, které se používají a které naopak nikoliv. A tohle se pak týká i těch dalších dovedností, které se děti učí. Ta fáze dětství je pro lidský život nesmírně důležitá. Samozřejmě, že když si sednete a začnete přemýšlet nebo čtete něco a tak dále, tak to čtete a přemýšlíte o tom jako dospělí lidé. A máte jaksi tu vlastní zkušenost, tu sebezkušenost. Má člověk vždycky jako zkušenost dospělého člověka. A proto se mu může stát, že zapomene, že si nevšimne, že to tak nebylo vždycky. Že, jo, tak že člověk naučí, já nevím, třeba logicky myslet. A zlobí ho, když někdo si odporuje a
říká nesmysly a tak dále a nepřemýšlí o tom, že mluví. Zapomínáme na to, že jsme tím kdysi prošli také. Že to je věc, které se člověk musí, jsou věci, které se člověk učí a nemá je vždycky. A to, jak se, a právě proto, že se každý člověk učí vlastně individuálně, tak mají své jaksi individuální zabarvení v každé rodině, v každé, u každého člověka. Každý člověk v tomhle ohledu je trošku jiný. A právě hezky vidět je právě třeba na jazyce, jak si společnost musí dávat pozor na to, aby se ty lidi tak úplně nerozběhli. Že to, že no tak, naše představy třeba, že tak, jsou zajímavé experimenty o tom, jak různé kultury vnímají barvy. Víme, že jsou kultury, které mají v jazyce jenom dvě slova pro barvy, které mají tři, které mají pět a tak dále. Prostě je, no tak, jsou jazyky, které rozeznávají jenom bílou, černou a červenou. Ostatní se do toho nějak musí vejít. Jsou jazyky, které jich mají víc. A tohle je poměrně silně individuální a ta společnost si musí dávat trochu pozor, aby neztratila tu schopnost komunikace. Protože, když to vezmu v moderní, tak musí být jasné, že všichni rozumíme stejně, co to je červená barva, protože jinak bychom nemohli dostávat pokutu za to, že jsme jeli na červeno. Policajt předpokládá samozřejmě, že všichni víme, co to je červená, a lidé, kteří to s tím mají nějaký problém, tak jsou vlastně z toho dopravního provozu do jisté míry vyloučeni. Tohle se týká všech možných věcí, které se musíme, kde sice jsme každý vychováváni trošku jinak, v jiném prostředí, přebíráme to, co kolem sebe slyšíme a dostáváme je vždycky trochu jiné, ale zároveň si ta společnost musí dbát na to, aby nestratila tu komunikativní schopnost, to znamená společné rozumění významu. To je význam veřejné školy, povinné školy, která jaksi prosadí společný význam důležitých pojmů, důležitých představ. A právě proto je významná, i když samozřejmě ten jazyk také jakoby gleichschaltuje a egalizuje. Je, tak pod vlivem školství, pod vlivem písma a pod vlivem médií se vlastně zmizely dialekty, zmizela nářečí. Protože právě proto, že ta společnost si trvá na tom, že všichni její členové té národní společnosti jazykové musí mluvit, mají mluvit a rozumět víceméně stejně. A víme dobře, proč to tak vlastně musí být. Malé děti v určitém věku, zejména holčičky, dělají, si oblíbují takovej jako hru, že si vymýšlejí tajný jazyk. Že si vymyslí nějaký jazyk a hrozně je to baví si vymýšlet slova. Jenže brzo přijdou na to, že ten tajný jazyk není k ničemu, když mu nikdo nerozumí. Jazyk je k něčemu jenom tehdy, když se s ním dá s někým komunikovat a oba dva přitom myslíme něco podobného, ne-li stejného. Takže to, jak si to zasvěcování do společnosti, ten do světa a do života, to je nesmírně důležitá složka lidské ontogeneze, tedy toho individuálního procesu každého člověka, který na svět přichází. Každý jim prochází jednotlivě, každý trošku jinak a přitom na výsledku se ty výsledky se musí nějak sejít.
No a tak z tohohle také plyne, že pro lidskou společnost ta péče o potomstvo je, znamená mnohem, mnohem víc, než jenom dítě splodit, porodit a řekněme uživit. Dítě v tom stádiu, v jakém se narodí, je závislé na těch dospělých kolem, tedy především na rodičích, na matce, a která ho musí uvést do té společnosti a bez ní by se tam patrně nedostalo. Takže ta péče o potomstvo hraje pro lidské společnosti obrovskou roli, mnohem významnější než u živočichů, u kterých přece jenom člověk rád si všímá toho, když má dojem, že zvířata se něco učí, protože je rád, že není sám v té věci. Ale velká většina toho, co se tak jaksi laikovi zdá, že se zvířata učí, například když se ptáci učí létat, tvrdí etologové, že to žádné učení není. Je to jenom jakoby aktualizace jakési vrozené schopnosti. Tam vlastně o žádné učení nejde. U některých věcí, když se ptáci učí zpívat, tak tam je jakási složka učení, ale zase spíš takového toho, čemu se v etologii říká imprinting, neboli vtištění. To znamená, že to mládě je připraveno na to, že se má nějaké orgány, má nějaké schopnosti, a teď záleží na tom, kdo a jak v něm tuhle schopnost probudí. To první setkání se zpívajícím ptákem je pro to mládě ptačí rozhodující. Podle toho, jaký pták ho prvně, abych tak řekl, osloví, tak podle toho se také naučí zpívat. A přitom to ale se nedá říct, že by to bylo učení tak, jako se učí člověk. Lidská reprodukce je svěřena jako u velké části složitějších živočichů je pohlavní a je tedy svěřena dvěma odlišným organismům, muže a ženy, nebo samečka a samičky. To je také taková jaksi velmi zvláštní a pozoruhodné řešení toho problému, protože jak to udělat, kdyby se živočichové reprodukovali bezpohlavně, tak to znamená, že zdědí přesnou kopii toho genomu, té genetické informace svého rodiče, kdyby byl jeden. Že? A to znamená, že se tam jaksi ke změnám může docházet jenom nahodile a v podobě mutací, tedy změn nahodilých, o kterých se nic neví. Ta pohlavní reprodukce má celou řadu důsledků, ale zdá se mi, že ten nejdůležitější je ten, že každý z nás vzniká jako kombinace dvou osvědčených genomů. Uvědomte si, že ten genom každého organismu je strašně složitý. Má miliardy těch jednotlivých písmenek, která jsou na těch chromozomech zapsána. A ten reprodukční mechanismus je velmi dokonalý. Ta kopie se několikrát kontroluje. Biologicky, když se dělí buňka, tak ty kopie se několikrát kontrolují. Při tom pohlavním rozmnožování se jaksi nejdříve podle neznámých, říkáme nahodilých, vzniká nahodilá kombinace z dvou
genomů, které ovšem jsou oba dva vyzkoušené. Oba dva ti rodiče byli schopni života. Takže nedochází k nahodilým změnám, které by tu životaschopnost mohly ohrozit. Ta nahodilá změna, mutační, je čím složitější je ten genom, tím vyšší je pravděpodobnost, že každá změna je k horšímu. To je jasný. Když vezmete nějakou jednoduchou věc a představíte si, že se na něco změní, tak se může stát, že to je k lepšímu, ale když si vezmete, představte si, co já vím, Shakespeara, a teď tam někdo do něj sem tam změní písmenko. Jaká je asi šance, že z toho vyjde něco lepšího? Že to je blízká nule. Takže a to, že tedy se ty změny dějí, že je tam jakási řízená změna, že v každé generaci nikdy není přesná kopie, ale vždycky je to jakási nahodilá kombinace dvou osvědčených, vyzkoušených genomů, to je strašně důmyslné a důležité zařízení. Tak to je jakoby, že o tom normální člověk nic neví. Tohle se děje mimo naše vědomí, do toho až do nedávné doby člověk nemohl nijak zasahovat, protože to nevěděl a neviděl. Teprve v poslední době se i k těmhle věcem lidé dostávají, můžeme je sledovat a do jisté míry také ovlivňovat. To, že u všech, řekněme, vyšších živočichů je ten pohlavní život, pohlavní reprodukce je pravidlem, vede k tomu, že vlastně ta jejich počátky jejich života jsou jakoby bohatší, jsou trochu složitější právě v tom, že každý je odvozen od dvou různých jedinců a velmi často je také i dokonce ještě v tom té výchově a dospívání je konfrontován se dvěma odlišnými lidmi, tedy mužem a ženou. A tomuhle je přizpůsobena také ta lidská sexuální výbava, která je pro člověka velmi důležitá. Ona, jak si člověk si zakládá na mnoha věcech a je pravda, že má třeba veliký mozek. Člověk má mnohem bohatší mozek než jakýkoliv jiný živočich. To neznamená nutně největší, ale rozhodně nejbohatší. Ale zároveň je také pravda, že člověk je mimořádně sexuální živočich, který je například je vlastně sexuálně vnímavý po celý rok. To není obvyklé, většina živočichů má jakási sexuální období, že? Tak zavců se říká období říje, estru. Nic takového vlastně člověk nemá, člověk je sexuálně vnímavý kdykoliv. Ta jeho sexuální výbava je velmi, velmi bohatá a zase jakoby nadprůměrná. A to ku podivu, člověk má, to asi slyšeli, má primární a sekundární sexuální znaky. Ty primární jsou ty, které dělají tu funkci, mužské a ženské, ale kromě toho má také sekundární sexuální znaky, které tohle dávají najevo, které, i když ty primární člověk kulturně zakrývá, tak přece je na něm poznat, jestli je muž nebo žena. A tohle jaksi souvisí s tím, s tou jaksi všudy přítomností toho sexuálního vztahu a toho sexuálního rozlišení. Že to vždycky
jakkoliv člověk pochopitelně tu svoji sexualitu jak si skrývá, tak je vždycky také viditelná na těch sekundárních znacích, jako jsou u muže fousy, u ženy prsa a tak dále, rty, které všechny nějak odkazují k těm primárním sexuálním znakům. Takže ta jaksi sexuální technologie nebo sexuální strategie lidského rodu je poměrně hodně složitá, je charakterizovaná tím, že je jako že se skovává a neskovává, že zároveň jakoby je skrytá a zároveň se dává najevo. A na tom stojí pak celá velká část také lidské kultury. Nemyslím, že to je tak, jak do té míry, jak to představoval třeba Freud. Nicméně na tom, co právě Freud objevil, je velmi mnoho a ta všudy přítomnost toho sexuálního v lidském kultuře a životě je mimo pochybnost. A s tím souvisí také, že u člověka tak jako se člověk poměrně složitě učí žít v lidské společnosti. Já už jsem, znova říkám, počínaje tím, že se učí mluvit, se učí spoustu různých věcí, které člověk musí umět a které se tedy musí naučit, tak se také musí zacvičovat i do toho sexuálního společenského života. Sexualita je patrně někde na samém začátku společenského života a její realizace v individuálním životě je taky složitá. Tak člověk není jediný živočich, který má něco jako dvoření a řekněme sexuální předehru. Sexuální akt u člověka není jakoby okamžitý, není to chvilková záležitost. Má nějakou předehru, něčím je připraven a něčím doznívá. A to je pro něj důležité. A pro tohleto platí v každé lidské společnosti spousta všelijakých omezujících pravidel, rituálů a tak dále. Právě v oblasti toho dvoření, předehry, toho, jak se lidé dávají dohromady a jak se ujímají těch svých rolí ženy a muže. Tohle vede až k jakési první dělbě činností. Víme z etologických zkoumání, že každá lidská společnost zná nějakou dělbu činnosti mezi muži a ženami. A ta dělba, to rozdělení těch činností je ku podivu velmi rozmanité. Nedá se říct, že by něco byla vždycky ženská, něco vždycky mužská záležitost, až na dvě výjimky, pokud vím. Jediná práce, která je vždycky ženská ve všech známých společnostech, a to je nosit vodu, ku podivu. A je jedna, která je vždycky mužská, a to je ku podivu válčit. Ve všem ostatním možná ještě zpracování kovů, které s tím válčením souvisí. Ve všech ostatních věcech to rozdělení rolí může být různé, ale je jasné, že muž a žena mají jakousi svoji roli, kterou každá společnost nějak chápe. Jakýmsi určitým, aspoň částečným vyvrcholením té kulturní regulace sexuality je ustavení rodiny a představa monogamie. A s tím související jaksi požadavky na sexuální vztah. Monogamie není
člověk není jediný živočich, který žije z větší části monogamně, ale lidská monogamie je zase složitější a má pro člověka poměrně velký význam, a to proto, že zase to souvisí s tou nehotovostí, s jakou se rodí děti. Lidské mládě potřebuje ten, řekněme, rodičovský dohled a rodičovskou péči nesrovnatelně déle než jakýkoliv jiný živočich. U člověka je to, no tak člověk je jakž tak dospělý, řekněme v 15, 18, v moderních společnostech možná až ve 30. V moderních společnostech ta hranice dospělosti se pořád posouvá, k tomu se ještě dostaneme. Člověk je to mládí a dětství se vlastně prodlužuje. To je takový docela záhadný jev, který ale můžeme bezpečně konstatovat. Tak, k těm kulturním regulacím ten sexuální život podléhá velmi přísným kulturním regulacím, které jsou z velké části jaksi univerzální. Neznáme žádnou lidskou společnost, která by nerespektovala zákaz incestu. To znamená zákaz pohlavního styku mezi nejbližšími příbuznými. Kromě biologickými příbuznými. To, že jaksi sexuálního partnera si nelze vybírat ve vlastní rodině, to je taková univerzále. O jeho významu se, pokud vím, stále ještě vedou spory. Jedna hypotéza říká, že to je proto, že incest může znamenat, může tam, kde se vyskytnou incestuální vztahy, tam se můžou lépe šířit některé dědičné choroby, některé dědičné poruchy. To je jedna hypotéza, kterou někteří evoluční biologové podporují, jiní popírají. Ono totiž, jak si ten zákaz incestu je sice univerzální, ale existují významné výjimky. Takže v řadě kultur například panovnické rody byly incestuální. Naopak mezi, tak jako pro normální lidi byl incest striktně zakázán, tak v panovnickém rodě se považovalo za samozřejmé, že se ti lidé berou mezi sebou. Takže to je taková, to je jedna z těch věcí, ten zákaz je zákaz incestu. A druhá věc je možná trochu přirozenější, omezení toho okruhu, z něhož ten partner může být. Každá společnost má jakousi představu o tom, o těch možných nebo žádoucích partnerech sexuální. Tomu se říká exogamie, obvykle tedy. No a podle Claude Lévi-Strausse, byl přesvědčen, že právě výběr sexuálního partnera je něco, co je pro lidskou společnost mimořádně důležité. A považoval za, mluví vždycky o výměně žen, říká, že jaksi dávání a přijímání nevěsty, řekněme, nebo rodiny, je první případ jakési směny, výměny. Protože díky zákazu incestu ta manželka nemůže být dívka, která je vedle, nebo mládenec. A tak se prostě i v těch nejjednodušších společnostech se ta nevěsta musí najít někde jinde. A Lévi-Strauss tvrdil na základě docela zajímavých dat,
že existuje dvojí typ té výměny. Ta nejjednodušší výměna je, jakoby, on říká, přímá. To znamená, jo, tady ty usměvavé koláčky, to jsou vlastně tatíci, že? To jsou ti otcové rodin, to nejsou ty svadebčané nebo ti adepti. Ti otcové rodin si ty nevěsty vymění mezi sebou. Já ti dám jednu, ty mi dáš jednu. Jo? Levý Strauss vychází z toho nejrozšířenějšího schématu patrilineárity, kde se dědí v mužské linii a kde tu rodinu jaksi reprezentuje a vede muž. A tak se, a samozřejmě, že ty staré rodiny nevznikají z vůle těch mladých lidí, ale jejich rodičů. A tak v té přímé výměně prostě dva otcové rodin se dohodnou, že si vymění ty nevěsty. A od toho je ovšem potřeba odlišit velmi radikálně jiný systém, kterému Lévi-Strauss říká cyklická nebo rozšířená výměna, kde se jaksi nepočítá s tím z ruky do ruky a jak ty mě, tak já tobě, není to ruka ruku meje, ale je to tak, že se nevěsta někomu dává v naději, že od někud zase přijde ta nevěsta, kterou potřebuju já, potřebuje moje rodina. To je, vypadá jako detail, ale Lévi-Strauss ukázal, že to pro strukturu té společnosti má obrovský význam. Jestli se při té výměně trvá na tom, že musí být vzájemná, anebo jestli se jaksi spoléhá na to, že všechny potřeby nebo požadavky nebo touhy budou nějak uspokojeny, i když neumíme přesně říct jak. Takže téměř všechny složitější společnosti dříve nebo později přešly k té cyklické výměně. Přímá výměna se poměrně dlouho dělala v tradiční čínské společnosti. Jinak to je nejznámější příklad, který se vždycky uvádí. A nebyla přímá ve smyslu jednotlivých rodin, ale ve smyslu dvou vesnic. Vesnice tvořily jakési páry, které jednou do roka udělali jakýsi, řekněme, něco jako maškarní ples. Ti mladí lidé se sešli na louce za městem a tam se ti mladí lidé z těch dvou určitých vesnic se mezi sebou nějak setkali a navázali ten vztah. Tak. Už jsem se zmínil o tom, že společnost v zásadě může být patrilokální, materilokální nebo neolokální. To znamená, že když se dva lidé vytvoří rodinu, když se vezmou, řekněme, tak buď to bydlí tam, kde bydlí ten muž, nebo bydlí tam, kde bydlí ta žena, a nebo bydlí někde jinde. Většina společností historických je patrilokální. To znamená, ti mladí bydlí tam, kde bydlí, kde se narodil muž. Hlavní výhoda je v tom, že všichni muži v té vesnici jsou v takovém případě příbuzní, což tvrdí se, vede, že konflikty mezi nimi nejsou tak velké. Jsou společnosti matrilokální, tedy ty, kde se muž naopak stěhuje k rodičům ženy. Je zajímavé, že to vede k jiným vztahům. Takový klasický popis matrilokální společnosti je v té knížce třeba Ruth Benediktové o
velmi zajímavé, jak vypadá, jak jinak vypadá ta matrilokální společnost. No a v moderních společnostech jaksi ideálem je neolokalita, to znamená od těch rodičů se odstěhovat. Pochopitelně proto, že to, co dříve lidi s těmi rodiči zvazovalo, to znamená zděděný majetek, to dnes nehraje tak velkou roli, tedy ti mladí lidé se raději snaží se postavit na vlastní nohy. Teď bych měl... Takže ten... Teď bychom tady mohli ještě, že tak to je... Od toho, od té patrilokality a matrilokality je potřeba odlišit ještě patrilinearitu a matrilinearitu, která znamená, že zda se jako legitimní potomstvo odvozuje od legitimita dětí, odvozuje od matky nebo od otce. My žijeme ve společnosti, která je patrilineární, proto se u nás dodnes většinou děti dostávají jméno po otci. A v moderní společnosti to vypadá jako čistá formalita, že na tom přece nezáleží, pokud budou mít děti jméno. Jenže to v těch starších společnostech znamenalo zároveň legitimní příslušnost k tomu společenství. Ty společnosti patrilineární se vyznačují tím, že dítě se sice narodí, ale to, že se narodí, ještě vůbec nic neznamená. Teprve když to dítě přijme otec, tak se stává členem té rodiny, kmene a tak dále. Kdežto v těch matrilineárních společnostech je ta souvislost jaksi evidentní a není tam třeba žádné další doklady. Přesto, ačkoliv je tedy ta patrilineární rodová linie složitější a není tak úplně evidentní, že neví se, no. Říkali staří právníci, říkali, matka je vždy jistá, otec je vždy nejistý, tak přesto většina lidských společností je patrilineární a trvá na tom, že to dítě musí ten otec do té rodiny přijmout. Většinou ten rituál vypadá tak, že ho vezme do náručí, zvedne a dá mu jméno. A s tím pak souvisí právě, a podle tohohle také vznikají potom ty příbuzenské struktury, které ve všech těch starých společnostech hrají obrovskou roli. My v moderní společnosti příbuzenství je věc, která vlastně je vyloženě v pozadí. Jeho význam strašně klesl za poslední staletí. Až do nedávné doby příbuzenství znamenalo velmi přísný požadavek loajality. Ti příbuzní prostě byl povinen příbuznému pomoct. Například mu nabídnul přístřeší. A zároveň byl třeba příbuzný, byl povinen například pomstit vraždu na příbuzné. Velké v mnoha kulturách je to až do historické doby tak, že vražda není vlastně zločin, který by trestal nějaká veřejná ruka, ale to je něco, co musí potrestat příbuzní. Takže to, jak si pomstit vraždu na příbuzném, patří k těm základním příbuzenským povinnostem. A v důsledku toho také ty příbuzenské vztahy jednak hrajou velkou roli a velmi na nich záleží. Je to vidět na tom, jak staré společnosti mají obrovské množství slov pro příbuzenské vztahy.
tak dneska sice vaše mladší generace ví, kdo to je otec, matka, manželka, ale už se švagrem a švagrovou budou mít problémy, synovec, neteř a tak dále, to už bude obtížnější. A co to je zelva nebo svak, to už dneska neví ani staří lidé. Jsou, jo, takových věcí je ve staré češtině přehršel, takovýhle pojmů, které jsme úplně ztratili, protože je nepoužíváme a na nic nepotřebujeme. A přitom v těch starých společnostech to znamenalo něco. Tak jenom tak mimochodem, v řadě společností je to tak, že děti vychovává matka a otcův bratr. No, tak si moc neumíme představit, jak to fungovalo, ale ten, jaksi, je tam řada společností, kde jaksi ta výchova není součást otcovské role. No a teď se ovšem už musíme obrátit k tomu, jak ty společnosti žijí. Až dosud jsem mluvil o lidských společnostech bez velkého rozlišení. A teď už musím začít rozlišovat mezi společnostmi, které jsou usedlé a které se tedy, promiňte, já musím tady ten přístroj, promiňte, prosím, zavolejte tak za hodinku. Takže oni, ten, jaksi, archaické společnosti, pokud můžeme soudit prakticky všechny, se živí, dnes říkáme, lovem a sběrem, nebo sběrem a lovem. Sběrači, lovci, se tomu moderní antropologii říká. To znamená, živí se tím, co jim padne do cesty. Co najdou. Ta zpravidla je to tak, že ženy se věnují sběru a muži se věnují lovu. Ten sběr je činnost, která se dělá každý den. Vždycky se něco najde, ale je to vlastně strava málo kvalitní. To však i kořínky a takovéhle věci. Kdežto ta lovená potrava, ať jsou to ryby nebo lovná zvěř, se nepodaří každý den, uloví se jednou za čas, ale za to znamená, že když se takový živočich, když se takové zvíře uloví, tak je to poměrně velké množství velmi kvalitní potravy. A tahle kombinace je pro ty společnosti rozhodující, že zhruba 60% té potravy se nasbírá, ale je to právě ta, řekněme, ta rostlinná potrava, když se to maso je vzácné, ale o to cennější. Ti lovci sběrači žijí ve skupinách, žijí ve větších skupinách. Proč je možná trošku odvážné se ptát, to nevíme. Jedna hypotéza říká, že pro lov větších zvířat je potřeba spolupráce velký skupiny. Ale ku podivu v těch sběračsko-loveckých společnostech i ty ženy, jak si spolupracují, chodí společně sbírat. Tady, kdyby vás to zajímalo, tak je tady vyšla česky před lety skvělá knížka, která popisuje takovou velmi archaickou lovecko-sběračskou společnost. Knížka Pierre Clusters, autor se jmenuje Clusters, a ta knížka se jmenuje Kronika indiánů Guayaki. Vřele doporučuji ke čtení. Ti lovci sběrači tedy žijí ve skupinách obvykle tak, že ta skupina musí mít určitý minimální počet, aby nevyhynula.
minimální počet je řekněme 400, 300 až 400 jedinců. A ty skupiny většinou žijí tak, že polovinu roku žijí pohromadě v tomhletom množství a polovinu roku se rozcházejí na menší skupiny. Zase těžko říct, bychom mohli spekulovat, proč to tak je, ale je to ku podivu téměř bez výjimky pravidlo. V některých není jasné, jsou společnosti, které se na leto rozcházejí, jiné se rozcházejí na zimu. Prostě není jednoduchý to nějak zdůvodnit, ale skoro všude to takhle je. Takže můžeme mluvit o té větší a menší skupině. A naproti tomu rodina, tak jak ji dnes rozumíme, nebo jak ji rozuměli později ti zemědělci, tam vlastně nehraje tak velkou roli. Sice v tom tábořišti existují jednotlivá ohniště. Každé ohniště je, jak si udržuje nějaká žena, kolem toho ohniště jsou její děti, případně nějaký mužský, ale není to tak, že by ty ohniště byly moc trvanlivý. Ty vztahy jsou... Naopak ta skupina i kmen jsou poměrně pevné, i když existuje ještě něco širšího, totiž jazyková oblast, to znamená okruh, kde se člověk domluví. To hraje roli i v těchto velmi jednoduchých společnostech. Tam, kde se lidé domluví, tak jaksi je možné, tam, kde se lidé nedomluví, tak tam prostě ta setkání jsou zpravidla násilná. Ti lovci sběrači se vyznačují tím, že se stále pohybují po krajině, prostě nemohou si dovolit zůstat na jednom místě, protože to tam vyzbírají a vychytají, takže se musí pohybovat. Věnují té činnosti, té práci, věnují poměrně málo času. Knížky říkají 2 až 3 hodiny denně. A ta skupina, jak si ty jednotlivé domácnosti nebo ty jednotlivá ohniště, prakticky nemají žádné velké soukromí. Jsou to prostě, žije se v takových přístřežcích na jednom společném tábořišti, které se mění, které se posouvá. To hranice toho, ten lovecko-sběračským způsobem života se uživí, dejme tomu, maximálně několik lidí na čtverečním kilometru. A častě je to naopak, že na člověka je potřeba víc než kilometr. Takže jako hodně zhruba řečeno je to jeden člověk na čtvereční kilometr. Což je hrozně málo. A tedy ta lovecko-sběračská společnost nikdy nevytvoří žádné složitější struktury. Ona odpovídá té velmi nízké hustotě obyvatel. No a nic další. A samozřejmě právě proto, že ti lidé žijí z toho, co dneska našli, tak ani nemají žádnou možnost, jak si plánovat do budoucnosti. Každý den je otázka, bude něco, nebude něco. Od toho se radikálně odliší teprve zemědělství. Zemědělství, které nám dnes připadá jako archaická činnost, je ve skutečnosti něco vlastně nedávného v té lidské historii. Dnes se soudí, že zemědělství vzniklo na světě asi několika nezávislých ohniscích. To, které je důležité pro nás, pro Evropu a tu západní kulturu, je to
ohnisko Blízkého východu, které vzniklo právě tam, kde dnes funguje islám, takzvaný islámský stát. Ten Kurdistán je patrně ta oblast, kde to zemědělství, obilnářské zemědělství vzniklo. Začíná tím, že lidé začnou tu obživu pěstovat. Místo, aby čekali, co kde někde najdou, tak ji začnou cílevědomě pěstovat. Ten začátek a každé z těch ohnisek nezávislých, o kterých jsem se zmínil, se orientuje na trošku jinou plodinu. Jo, jihoazijské ohnisko je zaměřeno na kořenovou zeleninu, ve Střední Americe je to kukuřice, v tom blízkovýchodním ohnisku je to obilí, tedy je to hlavně ječmen a pšenice. To vznik toho zemědělství, asi si člověk, aby si ho uvědomil, co tomu znamená, je dobré si připomenout, že žádné obilí tenkrát nebylo. Ti lidé, to, co lidé mohli najít na louce, byla tráva. A my si dnes představujeme vyšlechtěné odrůdy obilí, kde všechny rostlinky jsou stejně vysoké, dozrávají ve stejnou chvíli a tak dále a tak dále. Nic z toho tam nebylo. Ti lidé museli chodit sbírat trávní semeno. Máme ještě zprávy ještě před 100 lety. Někteří severoameričtí indiáni se živili takhle, že chodili sbírat trávní semeno. A když přišli na to, že by tomu semenu mohli trošku pomoct a začít ho cílevědomě pěstovat, tak z toho zřejmě vzniklo zemědělství. To, že to je obilí, je velmi důležité a přitom velmi paradoxní. Asi si neumí, jo, zkuste si to někdy o tom popřemýšlet, jak by vám asi muselo být, abyste přišli na to, že se budete živit trávním semenem. Ti lidé museli být v extrémně zoufalé situaci, aby takovýhle nesmysl napadl, protože to trávní semeno je jeho málo, nedá se jíst, musí se složitě rozemlít a zadělat a upéct, já nevím co všechno, aby se to vůbec dalo jíst. A takže jako rozhodně to není něco, co by člověka první napadlo jako zdroj obživy. Ale má dvě zcela zásadní přednosti. Jednak to, že roste skoro všude, to obilí roste skoro všude, nevyžaduje nějaké zvláštní podmínky. A za druhé, když je dobře ošetřeno, tak vydrží libovolně dlouho. Takže význam toho obilnářského zemědělství je právě v tom, že se ta potrava dá uchovávat. A z toho vyplývá, že to teď jaksi lidský život zásadně proměnilo neuvěřitelnými důsledky. Především tedy se ukázalo, že lidé musí pracovat. Zemědělec se vyznačuje tím, že má vždycky co dělat. Ta obživa závisí na tom, že má nějakou půdu. A ve chvíli, kdy ji začne obdělávat, to znamená investuje do ní práci a čas, tak ta půda se stává jeho. Zatímco u těch sběračů lovců se jako nějaké dělení té půdy se na to moc nehraje, protože také není proč. Tak ve chvíli, kdy lidé jaksi věnují čas a energii tím, že to okopají, vyklučí, později pohnojí nebo zavlažují, tak je přirozené, že ta půda jaksi patří někomu a dochází k jejímu striktnímu rozdělení. To tím, že půda je něčí, z toho také vyplývá, že člověk se přestane stěhovat a sedí na jednom místě. Teprve když lidé žijí na jednom místě, mohou to své okolí účinně ovlivňovat, mohou ho jakoby
přizpůsobovat a mohou si začít budovat trvalejší infrastruktury. Obydlí, stáje, chlévy, stodoly, později zavlažovací zařízení a tak dále a tak dále. To je myslitelné jenom tam, kde ten člověk trvale žije na jednom místě. A tenhle ten jaksi usedlý způsob života znamenal skutečnou revoluci. Vidíme za chvilku, jak se to projevilo na počtu lidí na světě. Je pravda, že až do vzniku zemědělství byl člověk patrně něco jako ohrožený druh. Počet lidí na světě byl velmi malý. Teprve se vznikem zemědělství lidé mohli osídlit prakticky všechny jakž takž obyvatelné části světa a zároveň je osídlit tak, kolik se do nich lidí vůbec vejde. Mluvil jsem o tom, že v tom sběračsko-loveckém způsobu se člověk potřebuje několik kilometrů nebo maximálně se uživí pár lidí na kilometru. Zemědělstvím se uživí 10 až 30, někdy možná 50 lidí na čtverečním kilometru, což je rozdíl o dva řády, obrovský rozdíl. Ta půda je rozdělená na jednotlivá, řekněme, hospodářství, možná bychom dnes řekli. Staří Řekové jim říkali domy, oikos. A ten dům je jakýsi trvalá jednotka té společnosti, kterou tvoří dospělí, tvoří tedy ten řekněme, ten pár, který to hospodářství vede, který ho zdědil, a s nimi se tam živí jejich děti, ale také jejich sourozenci a další lidé, kteří nic nezdědili. Struktura, kterou starší ještě znají z dětství na venkově, možná jste ji někde viděli, když byste dnes přijeli na turecký venkov, na čínský venkov, indický venkov, tak to tam všude najdete ve velmi podobné formě. To hospodářství tvoří tedy půda, dobytek, případně budovy nebo infrastruktury, případně také otroci nebo prostě závislí lidé. A to hospodářství se dědí, takže každý člověk, když se narodil, tak už je po něm rozhodnuto podle toho, kam se narodil. Se narodil do správné rodiny a ve správné chvíli, tak se z něj může stát ten despotes, ten otec rodiny, ten latinský pater familias. A když se narodí špatně, tak je prostě závislý podruh nebo který se přiživuje na hospodářství toho dědice. To, že všechno se dědí, je strašně důležité pro strukturu té společnosti, kde ti lidé vědí, že tak jako my, že jsme svůj život dostali od rodičů, ale nejenom to, oni od těch rodičů dostali zároveň také prostředky k obživě. To, čemu naši předkové říkali živnost, tedy to, z čeho žijeme, to, čím se živíme. A kdo nezdědil nějakou živnost, nějaký tedy ten statek nebo hospodářství, tak se musel přiživovat u někoho jiného, protože jiný způsob obživit tyhle společnosti vlastně neznali. V tom už jsem řekl, že to v tom zemědělství je charakterizováno tím, že v něm je pořád co dělat. A tak se pro zemědělskou rodinu jsou děti především pracovní síla. A tak jsou zemědělské společnosti, jsou vlastně jediný typ lidské společnosti, která má vždycky přebytky, kde vždycky těch lidí přibývá. To se u lovců, sběračů nemůže stát, protože děti nejsou zrovna jako produktivní součást té společnosti.
děti toho moc neuloví. Kdežto v tom zemědělství potřebují a tedy se každá zemědělská společnost se snaží mít hodně dětí. Řekl jsem, že ta rodina, která dnes v této chvíli na tom hospodářství žije, ho nepovažuje za svůj majetek, ale za jakési dědictví, které převzala do správy. To je hezky vidět na místních názvech. Do dneška se ty statky a tak dále se jmenují podle někoho, kdo už tam dávno není. Ti lidé se tedy chápali jako jakýsi dočasní správci toho hospodářství a byli také jeho vlastně nevolníky. Nemohli se odtamtad nijak hnout, protože žádný jiný způsob obživy neexistoval. Leda samozřejmě lupičství nebo něco takového, nebo později vojenci, později se mohli stát vojáky třeba, když byla příležitost. A jinak z toho nemohli odejít. A ty vesnice, které vznikaly hlavně kvůli společné obraně, tak samozřejmě znamenaly jakousi solidaritu, nicméně ta jednotlivá hospodářství byla velmi striktně od sebe oddělena. Každý z toho zemědělského nám zůstala představa, dnes se mluví o nedotknutelném majetku. Ale myslí se to metaforicky, nikoho nenapadne, že bych si nesměl sáhnout na sousedův dům. Ty staré společnosti to chápaly doslova, protože ten majetek, z kterého ta rodina žije, nepatří jim, ale patří těm zemřelým, jejich zemřelým předkům, kteří tam jsou zpravidla pochováni. Na začátku zemědělských kultur se velmi pravděpodobně ti zemřelí pohřbívali v domě pod podlahou, později v Řecku na zápraží před dveřmi do domu a na jejich hrobě hořel trvalý oheň a chápalo se to tak, že oni tam pořád žijí a ten majetek také hlídají. Chrání ty své potomky, kteří naopak jsou povinni jim nosit potravu na ty hroby a tím je udržovat při jakémsi stínovém životě v podsvětí. Tohle je představa, která je samozřejmá ještě ve starém Řecku, najdete ji v řecké literatuře, když Sokratovi vyčítají, že není pořádný Ateňan, tak nemluví o žádných předcích, ani o žádným občanským průkazu a tak dále. Řekne, že má své hroby a ohniště. To je jakoby to, co ho činí občane. A právě proto, že každý ten člověk je ten správce toho hospodářství, je jaksi sám závislý, má šanci nebo naději na to, že se o něj někdo postará, až zemře. Jenom tehdy, když bude mít mužské potomky, tak všechny tyhle společnosti mají takový jaksi dokonce často i psaný předpis, že jaksi každý muž je povinen mít potomka mužského. V některých indických textech se dokonce říká, že muž, který se do 35 neožení má být popraven. Když se ožení, musí mít syna, když se mu nenarodí, může ho adoptovat, ale musí ho mít. Jinak by se jakoby prohřešil proti těm svým předkům a sám samozřejmě by také ztratil tu šanci na nějaké přežití po smrti. Ty představy jsou ku podivu velmi houževnaté, takže když přijdete na český hřbitov, tak běžně najdete na hrobech nápis zde odpočívá Marie Vomáčková. To si nemyslí ani židé, ani křesťané, ani ateisté, nikdo. Jenom ti staří zemědělci si myslí, že ten zemřelý odpočívá tam ve spod tom hrobě.
a do nedávné doby mu patrně nosili na hroby potravu, i když to křesťanská církev velmi nerada viděla. Byl jsem před pár lety jednou na dušičky, jsem byl na Volšanech a tam odcházela cikánská rodina a nechali na hrobě bábovku. Tak jsem oslovil toho cikána, říkám mu, nechali jste tam bábovku. A on říká, no to ne, to je pro ptáčky. Takže jsem pochopil, že jako se to sice už tomu moc nerozumějí, ale pořád to dělají, tak jako ti jejich předkové, protože tak se to odjakživa dělalo. To, že ty indické texty to popisují úplně detailně, jako jak často se tam musí chodit, co se jim má nosit, jak se to dělá a tak dále. No a tak podivu tyhle zvyky se tedy velmi houževnatě udržují. No, když v Čechách jdete o dušičkách na hřbitov, tak to je něco, co nikde po Evropě nenajdete. Množství lidí tam přijde, všude jsou svíčky, a přitom nikdo úplně neví, proč, co tam vlastně dělají. Ale je to ten prastarý zemědělský zvyk. No a ten, takže to zemědělství bylo neobyčejně, řekl jsem, že ty jednotlivé domácnosti, ty jednotlivé hospodářství jsou přísně oddělené. To je význam mezníků. Ještě u Platona najdete, Platon říká, mezník je hranice mezi přátelstvím a válkou. Tam, kde nejsou jasné mezníky, se bude válčit, tam se budou prát, hádat. Dneska tohle neznáme, leda právě v podobě státních hranic. A pokud jde o státní hranice, tak současná politika vychází ze stejné staré moudrosti, že hlavně se nesmí hnout s tou hranicí. Ať je jakkoliv nesmyslná, jakmile bychom s ní pohnuli, tak z toho bude občanská válka. To zemědělství lidi naučilo spoustu věcí. Jedna z nejdůležitějších je, jak si myslet na dlouhou dobu dopředu. Protože když jednou za rok ten zemědělec má úrodu, má prostě množství potravy, ale musí s ní vydržet celý rok. To je něco, co jsme už dávno zapomněli, něco, co vlastně sami neumíme a měli bychom s tím docela problém. Si to uvědomil kdysi jako kluk, po válce jsme přišli na Šumavě do nějakého statku, odkud předtím vystěhovali ty Němce. A tam měli ještě ve stodole měli hromadu ovsa pro koně a na zdi měl ten hospodář, měl křídou takový čáry, kde bylo napsáno leden, únor, březen, duben a tak dále. Prostě ten člověk musel dbát na to, že ty zásoby, které má, musí vydržet do příští sklizně. A když by mu nevydrželi, tak příští rok, kdyby to všechno snědl a neměl na zasetí, tak příští rok ta rodina zahyne, protože nebude mít čím ta pole osejt. Tohle je také něco, co tu společnost jaksi hluboce proměnilo a naučilo ji určitým věcem, které jiné společnosti neumějí, protože nepotřebují. No, mluvili jsme o vesnici, o kmeni a jazykové oblasti. Řeknu ještě pár slov o hustotě osídlení. Už jsem řekl, že u lovců a sběračů je to něco kolem jedné osoby na kilometr, v zemědělství od 10 do 50. Moderní společnosti mají hustotu osídlení od 50 do 200 a ve městě jsou to tisíce osob na čtverečním kilometru. Ve městě to údaj vlastně nedává moc smysl, že? Co to znamená, že jsme naskládaný nad sebou v 15 patrech, tak to. Ale a tomuhle odpovídá také demografie celého světa.
Tohle je tabulka jaksi osídlení světa za posledních 12-15 tisíc let, tedy v době, řekněme, 10 tisíc před Kristem, to znamená někdy na počátku neolitu, bylo na celém světě patrně něco kolem 1 milionu lidí. V Evropě tedy o řád méně, 100 tisíc, se odhaduje. To znamená, můžeme říct, že člověk byl skutečně ohrožený druh. Na přelomu letopočtu to bylo o jeden řád víc, to jsou opravdu řády, jo? To znamená, není rozdíl, jestli je to 1 milion, nebo 3, nebo 5 milionů. Od 6 milionů nahoru už je to 10. Na přelomu letopočtu bylo v Evropě něco kolem 1 milionu lidí, na území dnešní České republiky možná 10 tisíc nebo 10 tisících. A v těchto stupních takže od té doby, co vzniklo zemědělství, se tady v těchto krocích těch lidí je vždycky 10x tolik. A v současné době, tedy na přelomu 2. a 3. tisíciletí, máme na světě asi 7 miliard lidí na světě, z toho polovina žije ve městech. V Evropě je to asi 500 milionů lidí, půl miliardy, no a v České republice řekněme 10 milionů. Tohle je zajímavý obrázek, najdete ho na Wikipedii, kde je vidět, jaký je poměr počtu obyvatel v různých částech světa za posledních 2,5 tisíce let. Takže tady nejsou absolutní čísla, ale je to jakoby v každé té svislé čáře je percentuální rozdělení lidstva na ty jednotlivé oblasti. Tohle je to dolní žluté je Čína, tohle je Indie, tohle je zbytek Asie. Vidíte, že až do velmi nedávné doby ta Asie činila 2/3 všeho lidstva. Teprve v poslední době se ten její podíl na světové populaci snížil. Tady to tmavomodré je Evropa, která kdysi, někdy v tom vrcholném a pozdním středověku, jaksi se silně rozrostla. Podruhé se takhle rozrostla někdy v tom 19. století, to je tady. A v poslední době se jakoby vrací k tomu podílu na populaci, který měla někdy na počátku našeho letopočtu. Tohle je Afrika, která také jaksi v určité době byla, Evropa zažila obrovský nárůst obyvatelstva, který se dnes vyrovnává tím, že v Evropě lidí spíše ubývá. No a tadyhle je jediná jako oblast, která výrazně přibývá, a to je to ostatní, to znamená Amerika a Austrálie. Až do nedávné doby, až do 18. století vlastně nehrála roli, byla zcela jaksi okrajová. No a dnes přece jenom už znamená něco, že nějaký podíl na té celkové populaci. Tak tohle jenom je takový obrázek, na kterým je vidět, jak ta jakoby demografická rovnováha se na světě nějak udržuje. A takový ty jako paniky, které občas nám různí novináři servírují, jak prostě Evropa vymírá a takovéhle věci, tak to je potřeba vidět na pozadí těch jaksi dlouhodobých dat. No a tohle jsou prognózy demografické. Bohužel ten obrázek není tak moc viditelný, ale tady je uprostřed je Evropa, tahle ta, která už dnes je vlastně stabilizovaná. Jo, tady je těch 500 milionů obyvatel, kteří se
pro nejbližších 100 let se nečeká, že by jich přibývalo, možná naopak jich ubývá. Trošku podobně je na tom Severní Amerika, kdežto Latinská Amerika roste, ještě víc roste Asie a nejrychleji vlastně roste počet obyvatel v Africe. A tadyhle máte v pravé části toho obrázku je vždycky nějaký rozptyl, to jsou různé odhady, které mohou nastat. Ta nejistota, která samozřejmě v tom odhadu do budoucna vždycky je. A pro celý svět se předpokládá, že někdy k tomu roku 2050 by se jaksi počet obyvatel na země kouli mohl stabilizovat a přestat růst. A to někde na hodnotě 8, 9, 10 miliard lidí. Jo, to jsou údaje, které donedávna připadaly lidem absurdní. Že nás dnes je na světě 7 miliard, tomu by před 100 lety nikdo nevěřil. Nikdo by nevěřil, že to je možné a že se ti lidé uživí. Tak, mý přátelé, trošku jsem to přetáhl, tak se vám omlouvám a děkuji za pozornost a příští týden, když to dobře dopadne, tak se tu zase uvidíme.